Dobrý podvečer, vážení přátelé. Máme pondělí a jako každé pondělí je tady pořad Nad dopisy posluchačů s vaší interakcí. Dnes vedle mě sedí Soňa Zikmundová, která by vám chtěla říct něco o té naší sobotní akci, potom se k tomu vyjádřím já, a takže jí předávám slovo. Pěkný podvečer, vážení a milí přátelé. Ano, my jsme se domluvili, že dnes, tak jako před 14 dny, v tomto pořadu vystoupím a že se vrátíme k akci Tornádo. V sobotu jsme jeli na Moravu předávat peníze. Jednalo se o 180 tisíc, tak jak jsme je vybrali. A tyto peníze jsme dali do rukou potřebných. Všichni víte, že sobotu bylo poměrně pěkné počasí, takové na Moravě docela úmorné vedro. A my jsme se blížili, ještě jsme vyzvedli vlastně jednoho našeho příznivce, pana Leoše Budského, po cestě. A blížili jsme se spolu s Ivanem Votavou a jeho manželkou k postiženému místu. A abych vám řekla pravdu, když jsme přijížděli právě do těch míst, kde začalo být znát, že tam prošlo to tornádo, tak nás překvapilo takové jakési podivné ticho na silnici nebo v pangejtech u silnice. Ležely vyvrácené stromy i z kořeny, takové trosky, a na polích se vznášely podivné duše, takové mladí lidé, kteří z bodci chodili v obilí. To obilí nebylo úplně položené a ku podivu, a oni tam napichovali to, co vlastně to tornádo, co tam přineslo, co spadlo z nebe. A to bylo zřejmě velmi potřeba, protože do toho obilí by pak ani nemohl vjet kombajn. Takže jsme projížděli, tak to bylo jak snový. A pak jsme přijeli do Nové Vsi a tam už to bylo teda vidět, ta katastrofa, která, když ji vidíte v televizi, tak de facto je to jenom obraz, ale když si dýchnete té atmosféry a vidíte to neštěstí, tak vás to opravdu velmi silně zasáhne. Prošli jsme dokonce i několika kontrolami. Při té první jsme nahlásili, že vezeme pomoc humanitární, takže nás... Policejními kontrolami. Takže nás policie pustila dál velmi ochotně. A my jsme viděli čím dál větší zmar. A pak před Mikulčicemi obrovské haldy, trosek, které jsou tam navezené. To byla zřejmě podmínka vůbec, aby se tam dalo něco dělat, odvést to, co se tam povalovalo, protože komunikace, de facto všechno bylo zanešené po tom tornádu, a to musíte vidět. A potom hasiči a v jednotlivých ulicích a jak bourají, nebo oni chladili ten vzduch, nebo... vypadalo to, jak když chladí, ale de facto to bylo kvůli prachu, protože z těch bouraček je prostě strašně moc prachu, takže oni ho tímto způsobem eliminovali. Bylo to pro nás šokující, když jsme dorazili do toho místa, kde jsme předávali peníze, tak jsme de facto tam bloudili. Nakonec jsme teda našli správné místo a tam jsme tedy zakotvili, viděli jsme, jak už velmi intenzivně pracují. Některé domy totiž po cestě už skutečně měly třeba střechy opravené, a ta iniciativa lidí, kteří tam přišli pomáhat, i těch, kterým se to stalo, je obrovská. Bylo tak, jak byl obrovský smar, tak na druhé straně energie, která zvedá ty objekty z prachu a zase je dělá obyvatelnými. Takže tímto jsme prošli a měli jsme úkol předat peníze. Všechno proběhlo velmi hladce. Lidé, kterým jsme dávali, předali ty peníze, tak jsou opravdu velmi potřební.
dva objekty byly velice poškozené. Paní, která ještě stále byla v šoku z toho, čím si prošla. Mimochodem, ta psychika u těch lidí je stále ještě narušená a dokonce tam je nějaké takové centrum s psycholožkou, která těm lidem pomáhá a ptá se jich, že jo, a snaží se teda těm lidem pomoci, protože to zoufalství je tam obrovské. Paní, jak jsem o ní mluvila, mi vyprávěla, jak se vlastně to stalo u nich, že když ona byla vlastně vevnitř v baráčku a jenom slyšela jako obrovský zvuk jako letadla, řvoucího letadla, které se řítí na ně, nevěděla vůbec, o co se jedná a snažila se držet dveře, kdy ten tlak vzduchu prostě s nima lomcoval a nakonec zjistila, že to neudrží, takže rychle zalezla pod postel, což jí tedy zachránilo život, protože to odneslo střechu, všechno, začaly tam padat ty trámy a bylo to vlastně, celá ta místnost byla zasypaná. Tak jenom na dokreslení toho, jak již říkal Ivan, ano, trvalo to, říkám, minutu a půl, nebylo to delší, ale ty následky jsou opravdu šílené. Takže ode mě vlastně je to tak nějak všechno. Já jsem vám vylíčila, předali jsme finance, všechno proběhlo hladce a nakonec, když jsme tedy splnili úkol a odjížděli jsme, tak jsme zažili ještě další situaci, která byla hrozná, protože tam asi ob dva baráky tam právě strhávali jeden dům a to byl zážitek, asi na který nezapomeneme nikdy, nikdo a nikdy. To zoufalství těch lidí, když se dívají na to, jak jim strhávají jejich bydliště, jejich domov, to se prostě nedá ani vyprávět. Ale když to vidíte ty lidi, jak se drží za ruce a jak se vlastně takhle snaží podpořit, protože jejich domov je právě strháván. Je to něco hrozného. Takže ode mě všechno. Vladimír určitě ještě k tomu bude také mít něco? Ne. Všechno bylo řečeno, co bylo řečeno. Ten pán ještě zachránil vlastně ty své děti. Ty jsi o tom mluvila, tak v podstatě se řeklo všechno. Já nic nového nemám. Já jsem myslela, jestli nezmíníš ty děti, jak tam zachránil vlastně ten dědeček, jak je tam přikryl svým tělem. To já neslyšel. Ne. Tak ještě ty děti, které představte si, to je také strašná situace, že děti zažili vlastně tady tento tornádo tím způsobem, že oni byli ve vaně a když to dědeček zjistil, o co se jedná, slyšel hřinčení skla, tak se vrhl a svým tělem vlastně ty děti chránil, kdyby náhodou něco spadlo, nebo tak, aby je zachránil. Dopadlo to dobře, nebyli zraněni. Nicméně děti se bojí vrátit se a vůbec navštívit ten dům, kde zažili toto trauma. Tak svůj úkol jsme splnili. Já vám všem chci moc poděkovat. Byla to dobrá akce. Vím, že jsme nemohli pomoct všem, kteří by si to zasloužili, kteří to potřebovali, ale aspoň kapkou v moři jsme my všichni přispěli k tomu, abychom ulehčili osudy dvou rodin. Já vám mnohokrát děkuji a ode mne je to všechno. Vladimíre, předávám ti slovo. A možná ještě řeknu jednu věc. My jsme si v pátek tedy splnili úkol a de facto v neděli, teprve v neděli, tu hrůzu. V sobotu. No ano, v sobotu jsme si splnili úkol. Ne, a v neděli. Ne, v pátek. Já jsem myslel, že ještě něco, že o pátku. V sobotu jsme tam byli. Byli jsme tam v sobotu, splnili jsme si svůj úkol a teprve v neděli, tedy včera, všechno jsme si prožívali znova zpátky. Bylo tam mnoho brigádníků, možná ještě tuto věc řeknu. Bylo tam spousta lidí, kteří pomáhali. A
Na druhé straně jsme zažili, že si tam lidé jezdí na výlet, podívat se na ten zmar. Mně to přišlo skoro, jako kdyby se tam měli pokochat. To bylo velmi nelidské. A na druhou stranu ještě, pokud někdo chce pomoci tam osobně, je to vynikající příležitost třeba pro mladé lidi, kteří uvažují o tom, že by někdy si chtěli postavit nebo zrekonstruovat dům, byt a tak dále, tak tady načerpají skutečně obrovské znalosti z toho, jak taková rekonstrukce nebo stavba probíhá. Pro ty, kteří z vás nemají kam jet na dovolenou nebo hledají nějakou praxi, tak skutečně doporučuji. Vážení posluchači, ode mne je to všechno. Ještě jednou smekám před vámi obrazně klobouk a děkuji vám za to, že jste pomohli tuto akci uskutečnit. Děkuji. Tak a já jsem dostal takový zvláštní e-mail, který tvrdil, že jsme se na té celé akci chtěli zviditelnit. Takže pro ty, kteří si to myslejí, tak my jsme chtěli pomoct. Vyhlásil jsem sbírku, Soně to zadministrovala, Martin to sdílel. Nikdo jiný se na této akci, kromě vás, a vy jste byli ti hlavní, nepodílel. Takže já bych o tom už nehovořil, protože jsme chtěli pomoct lidem, pomohli jsme lidem, předali jsme peníze hotově, aby se z nich nic neukrálo, kdyby se, nebo neukouslo, kdyby se to dávalo přes nějaké neziskovky, ale hlavní zásluhu a velký dík těch postižených lidí patří vám, všem, kteří jste nás vyslechli, kteří jste nám posílali peníze, a do koruny jsme ty peníze předali těm postiženým. A jedna věc, prosím vás, sbírka na Moravu Tornádo skončila. Ještě teď, říkala Soňa, že přišly peníze nějaké asi 4000 korun. Protože ten výlet na tu Jižní Moravu pro nás znamená přes 700 kilometrů cesty, tak my tam s těmi 4000 nepojedeme. Na účet to posílat nemůžeme, protože tím to nefunguje. Ale domluvili jsme se s nimi, že se uvidíme ještě, takže při příští návštěvě ty peníze tam vememe. Nicméně teď akutně tam prostě nemůžeme jet. A prosím vás, už neposílejte peníze na Tornádo, protože my už jsme tu sbírku předali, ukončili, takže už tam nebudeme to předávat. Tak neposílejte už peníze na Tornádo, volte, pokud se chcete pomoct, jinou cestu, ale my tam opravdu teďka už nepojedeme, takže ty peníze, co jste poslali ještě po té ukončení té sbírky, tak ty tady necháme a máme domluveno, že budeme pozvaní, až budou mít ty baráky opravené, aspoň tak, aby v tom mohli bydlet, protože v tom se nedá teďka bydlet. Oni, ty lidé, žijí v kůlně, prosím vás. V kůlně bez střechy. Takže oni žijí v té kůlně s plachtou místo střechy. To znamená, když přijde déšť, tak tam protéká, protože ta plachta netěsní. Tak až prý budou mít trochu to zkultivované, takže by nás pozvali, abychom se tam šli podívat, tak pak bychom jim ty peníze předali. Určitě budou potřebovat na vybavení, které tak, bylo veškeré zničené. No, takže to bylo, ano, to vybavení bylo veškeré zničené a to, co nezničil vítr, zničili ty bouřky a deště, protože jim tam vyplavilo to bez střech, ty baráky, jim to za týden na to vyplavila ještě voda. Tak je to nesmírně strašné. Prosím tě, ještě když jsme u penězí, zmiň Ivana Kratochvíla, protože i tady sem došly peníze, jedná se konkrétně o 11 tisíc, které mám na účtě s tím, že účel je Ivan Kratochvíla, jeho obhajoba. Takže neposílejte nám peníze, už jsem to říkal minulý týden, a zopakuju, neposílejte nám peníze na Ivana Kratochvíla, protože my nemáme
možnost, my bychom museli založit nový spolek a nový účet, ale jsem domluven s předsedou zapsaného spolku Zemdom, panem Přichystalem, jak jsme o tom hovořili v tom pořadu, který je domluven s Ivanem Kratochvílem a s právníkem Ivana Kratochvíla, že tam bude soustředovat peníze na obhajobu a na pomoc Ivanu Kratochvílovi. My samozřejmě předáme těch 11 tisíc na základě darovací smlouvy panu Přichystalovi. Ano. Musíme si sepsat smlouvu o tom, že jsme mu ty peníze dali, to je ze zákona, a on potom mi dá číslo účtu, který bude určen pouze pro Ivana Kratochvíla. Takže je to člověk, který se nestane to, co se stalo na účtě, transparentním účtě politické strany Aliance národních sil, kde si oni mysleli, že si s tím můžou udělat, co chtějí, nadávali na mě strašlivým způsobem a nakonec zjistili, že jsem říkal pravdu, že s tím nemůžou nakládat. No a přesto si předsedkyně Aliance paní Vítová udělala, co chce, a rozdělila ty peníze na dvě poloviny, které jste tam vy poslali na základě mé výzvy, a polovinu poslala panu Hadravovi, kterého za prvé jsme vůbec nejmenovali, a ona věděla, že ty peníze jsou pouze pro Ivana Kratochvíla, a přesto to rozdělila. Tak tady u pana Přichystala v tom spolku to nehrozí. Tady budou dostány peníze tomu, komu budou určeny. Jakmile budeme to mít zadministrované, tak vám to oznámím zase dostatečně včas. My tam Ivanovi přispějeme samozřejmě jako Svobodné rádio také, ale do té doby neposílejte nám to, prosím vás, na náš účet, protože my s tím budeme mít jenom problémy a starosti. A my samotní nemůžeme Ivanovi ty peníze poskytovat, protože to je veřejná dlouhodobější sbírka a na to my nemáme v podstatě v našich stanovách předmět činnosti. My ji dělat nemůžeme zkrátka. A myslím, že takové to řešení, že je pro nás optimální. Já jsem ráda, že jste se domluvili, a samozřejmě účet právě na tu právnickou osobu, tak to zveřejníme, takže vám řekneme, kam ty peníze budete posílat. To my tady můžeme udělat, není to problém, a Ivanovi chceme pomoct, jak řekl Vladimír. A číslo účtu budete mít možnost si potom u nás dohledat. Ne, my ho budeme, my nahlásíme. Anoncuješ ho. Budeme ho anoncovat a můžeme ho umístit, to číslo účtu z toho spolku Zemdom na náš Facebook. Dobře, takže takhle budeme řešit, jak pomáhat Ivanovi finančně, Ivanovi Kratochvílovi, právě přes tento spolek Zemdom. Přesně tak. Takže Vladimírko, to je ode mě všechno. Vážení posluchači, já se s vámi loučím, předávám mikrofon tady Vladimírovi a mějte se moc fajn a brzy naslyšenou, a ještě jednou vám velmi děkuji. Tak a já ještě úplně poslední věc. Už nebudu vůbec mluvit o tom, že o té a naší akci, protože já osobně jsem to udělal, protože jsem chtěl těm lidem pomoci, a to se splnilo. Takže ještě jednou, já osobně vám všem moc a moc děkuju za ty peníze, co jste poskytli přes náš účet na pomoc těm postiženým. A to už by bylo úplně všechno. Tak a vrátím se teď zase zpátky k politice. Stalo se toho dost. Ale teď si tady mi někdo zvoní, i když ještě jsem neřekl, že se bude telefonovat. No nicméně já to teda vemu. Dobrý večer nebo dobré odpoledne, slyšíme se? Dobrý večer, tady váš věrný posluchač Štefan z Jeseníka. Já bych chtěl poděkovat Svobodnému rádiu za akci Tornádo, protože nevinným podporoval obrovské neziskovky, které mají dle mého názoru velkou režii, a dát národní společnosti, které vlastně je na tom dělají vše. Chtěl bych vám popřát hodně zdravíčka a štěstíčka
je ve věku mého táty, 70+, který tvrdil, když mu bylo 50, tak byl jura. 60, tak to jak se šlo. A 70, to už ho volí celý člověk. Takže to opravdu není jednoduché. Je, jestli můžu? Máte pravdu. Mám takový drobný dotaz. Ano. Já to tak poslouchám různá nezávislá rádia, tak mám pocit, že náš předseda vlády, někdo od našeho agenta Bureše, někdo velkého borce, zatím do volební kampaně neinvestoval ani korunu. Nevím, mám pocit, jak kdyby chtěli, aby SPD prominutím vytratilo všechny peníze a oni posunuli volbu. Možná to je tak, možná ne, možná, že jeho marketéři zjišťují, že díky tomu, že proběhlo tornádo, on se na tom jako vždy přijde, tak bude mít lepší hlas, i to je možné. Ono to už je vidět. Ono to už je vidět, že se, jak se na tom přiživil, tak preference mu stoupají a už zase předstihl v preferencích hnutí, ano, předstihlo Piráty. A já jsem rád, abych se vám přiznal, protože tady se budu volit mezi zlem a katastrofou. Babiš je zlo, ale Piráti a spodu, to je katastrofa. To je ještě horší. Přesně tak. Jo, jako s proměnutím, to Piráti, to je jedním slovem hrůza. Slušně. Teď jenom není po 10. hodině. Není. Nebudu mluvit jako hluboko. Ať nemáte vy problém. Dobře, díky. Já vám přeju hodně zdravíčka. A toto byl názor, volají to, nýbrž ne, Svobodného rádia, ať nemáte žádný problém. Všem naslouchačům vás zdraví. Mějte se moc krásně. Naschranou. Tak. A já ještě bych chtěl říct jednu věc, když už jsme teda se zabrali na tohleto, že já jsem tady už slyšel názory, že se bojí, třeba pan Přichystal má obavy, že nebudou volby, že budou odložené. Co já mám informace z kuloárů poslanecké sněmovny, tak tam se většina kloní k tomu, že ty volby budou. Protože kdyby byly odložené ty volby, musel by to odsouhlasit parlament, sněmovna. A protože to není ústavní zákon, tak i kdyby to odsouhlasení zamítnul Senát, tak sněmovna by to 101 klidně mohla přehlasovat. A když si vezmeme, jaký mají teďka počty hlasů, tak jsem téměř přesvědčen, že ty volby odložené nebudou. On by to totiž taky nenahrávalo dobře ani Babišovi a nenahrávalo by to ani Pirátům, protože čím déle volby budou, tím by ti tyto strany mohly ztrácet preference. Vzpomeňte jenom na léta předchozí, když byl předsedou sociálních demokratů Jiří Paroubek a chtěl shodit vládu Topolánka, myslím, že, myslím, že to byl Topolánek, tak měli ohromné preference, tehdy měli 34, 35, 37% a opravdu tu sněmovnu rozpustili, jenomže se ozvali dva poslanci, kterým se nelíbilo, že by se jim zkrátil volební mandát a tím pádem přišli o peníze, stěžovali si u ústavního soudu a už tenkrát tomu soudu předsedal Rychetský, ani nechci říct pan Rychetský, protože to pan není. A jak říkal náš posluchač, ještě není po 10., tak nemůžu říct, za co ho považuji. A dopadlo to tak, že ty volby se nekonaly. Víc než rok, o něco víc než rok, tam byla úřednická vláda a za tu dobu preference sociální demokracie spadly natolik, že volby dopadly patem. No a pak se objevili dva zrádci a vlastně ne, to bylo až potom, no to je jedno, to už je to dlouho, ale zkrátka dobře, není dobře, když se honem rychle položí sněmovna a vláda, protože to mnohdy, a tady na tom Paroubkovi to bylo evidentní, že on na tom prodělal. Kdyby býval tak rychle neprohlasoval pád vlády,
On teď totiž ani nepočítá, že to projde. A když to prošlo, tak byl úplně perplex, úplně byl z toho, neměl řešení další. No a dopadlo to tak, že se to potom na něm obrátilo. Takže já jsem přesvědčen, že ty volby v říjnu se konat budou. Tak a teďka bych chtěl ještě jednu věc říci. Já jsem tady před časem říkal, že jsou tady lidé, kteří jsou ve cpaní v politice jenom kvůli penězům. A jmenoval jsem i tehdejší suverenitu Jany Bobošíkové, paní Wolfové, pana Haniga, kteří si před lety vydělali docela slušné peníze, celkem 39 milionů korun, a rozdělili si to každý po 13 milionech, dostali jenom za to, že uspěli ve volbách poměrně dost. No a to samozřejmě všechny tyto tři lidi motivuje k dalším a dalším volbám, i když se to už nikdy neopakovalo. Paní Bobošíková potom klidně kandidovala, nominovaná komunistickou stranou Československá nebo Česká Moravy na prezidentku, neuspěla. Kandidovala do všech možných orgánů, jen aby se přicucla k tomu státnímu cecíku, penězovodu, a nikdy to nevyšlo. No a teď jsem se dozvěděl, že se dala k Volnému bloku, a dokonce, že bude volební lídrní tohoto uskupení v Praze. A předpokládá, že by Volný blok mohl získat vytoužené 1,5%, aby z toho byly nějaké peníze. Jenomže ono to tak jednoduché nebude. A chodí mi maily, že se mailím, že mám že špatný odhady, že Volný blok se tam dostane do sněmovny. Prosím vás, uvědomte si jenom při 60% účasti, aby měli 5%, kolik by to bylo voličů, kolik by museli získat hlasů? Asi 75 tisíc. Myslíte si, že tento Volný blok Hulváta a Volného a paní Wolfové, která jde jenom po prachách, a teď i paní Bobošíkové, a bohužel za přispění i dělnické strany sociální spravedlnosti, která mě tím velmi zklamala, tak, že oni dostanou tolik hlasů, aby dostali 1,5% 75 tisíc hlasů. A spočítejte si 5%, kolik by to bylo. Protože je tady 8,5 milionů voličů oprávněných a při 65%, kolik je to voličů? Při posledních volbách, kde byla účast asi 62%, a teď se očekává větší podle odborníků, tak SPD získalo 10,7% a získalo 583 tisíc hlasů. Takže na 5%, řekněme polovinu, to znamená nějakých 250 tisíc hlasů. A to těch pár lidí, kteří mu fandí na tom Facebooku, ono se to zdá, že je všude, že to, ale to jsme už zažili. V senátních volbách byli lidé, kteří byli všude a měli strašně moc příspěvků, pak šli do senátních voleb a splakali nad výdělkem. Nesmíme svěřit všemu, co nám chtějí kdo nakukat. Zrovna tak jsem slyšel, prosím vás, že SPD se nemá spojovat se šlachtou, že se prý chce spojit se šlachtou, když je to nesmysl. Řekl bych, že šlachtová přísaha je mnohem nebezpečnější než celý Volný blok a celá Trikolora, a to z jednoho prostého důvodu, protože kompletní vedení přísahy jsou bývalí vysocí policajti. Opravdu vysocí policajti, všichni. A je jich tam asi 7-8. Je to policejní strana, prosím vás. Vůbec žádní vlastenci to nejsou. A ti vědí, ti to vysocí bývalí policajti,
tak ti vědí, jakým způsobem ovlivňovat lidi. Ale přesto jsem přesvědčen, že a osvědčil to český národ při dvojnásobné volbě, přímé volbě prezidenta, že i teď prokáže rozum, rozvážnost a že takovéto strany, ty rychlokvašky, které vznikly jenom proto, aby se přicucly na státní rozpočet, takže je vymetou a že se tam nedostanou. Takže asi takhle. Další věc, kterou bych ještě chtěl probrat, a je to, prosím vás, je to opět o Alianci národních sil. Já o ní nechci už mluvit a vůbec, protože to je taková v podstatě nevýznamná, téměř nulový význam má tato strana. A čím je nevýznamnější, tím ji víc křičí. A teďka jsem dostal přehrávku nějakého pořadu, kde někdo z Aliance národních sil hovořil o tom, že jsou významní a že jim dokonce doktor Ivan David, europoslanec za SPD a Jaroslav Bašta dělají nějaké poradce a konzultanty a že jim pomáhají při nějakých těch já nevím, volebních programech a tak dále. Dneska odpoledne jsem volal oběma pánům, jak Ivanovi Davidovi, tak Jardovi Baštovi. Oba dva tady budou příští týden v rádiu, můžete se jich na to přímo zeptat. A oba dva mi zcela jednoznačně řekli, že to je lež, že oni ani jeden, ani druhý žádnými konzultanty Aliance národních sil nejsou, že nikdy s nima nespolupracovali. A co mi říkal Jaroslav Bašta, že tam byli s Ivanem Davidem před nějakým rokem, ale byli tam proto, aby přemlouvali, tam bylo to setkání asi 7 straníček, takových malinkých, a byli tam oba dva proto, aby přemlouvali tyto strany, včetně Aliance národních sil, aby netříštila hlasy vlasteneckých stran a aby nechodili do voleb a své hlasy, aby dali SPD, protože to je jediná relevantní strana, která má šanci uspět a také uspěje a potom něco změnit. Tyto strany ne. A bylo mi řečeno, že jakmile tento návrh padl, paní Vítová se sebrala a odešla. Takže paní Vítová už před časem tvrdila, že jejich mentorem a takovým vůdcem ideovým je Petr Žantovský. Okamžitě se mu volal, on to samozřejmě popřel a napsal dokonce o tom článek. A tak i teď toto tvrzení, popravdě řečeno to neříkala paní Vítová, říkal to nějaký ten funglnový rychlokvašený místopředseda, tak toto tvrzení, že spolupracuje Aliance národních sil s Ivanem Davidem a Jaroslavem Baštem, je lež. Pustá lež. A doktor Ivan David tvrdil, že to je o paní Vítové známé, že si mnohdy plete sny a touhy se skutečností. Takže jestli to vyšlo z ní, to nevím. Tohle to říká nějaký místopředseda, jehož jméno nevím. A vím, že o tom, že teď na to bývalé předsednictvo zvrací, kudy chodí a že jim Ivan Kratochvíl nejvíc uškodil, a já nevím, co ještě. Samozřejmě Ivan Kratochvíl má nějaké informace, bude tady ve středu a budeme se o tom, popovídáme si o tom, ale ne kvůli nějaké alianci, ale právě kvůli tomu, že nemám osobně rád, když se dobrým, čestným lidem hází na krk obvinění, že uškodil něco. Ivan Kratochvíl byl nejvýznamnější postavou a nejvýznamnější osobností celé aliance, jinak jsou to nuly, protože těch schopných se už dávno zbavila, aby neohrožovali vůdčí místo, paní předsedkyně. Takže o tom si budeme povídat
ještě, myslím, že ve středu. Tak to bylo další, co jsem chtěl vám jenom říct, že to, co tam zaznělo v tom rádiu, tak je lež. Ani Jaroslav Bašta, ani Ivan David nejsou žádní konzultanti, nejsou žádní spolupracovníci, nikdy neměli s Aliancí nic společného. Byli tam jednou před nějakým rokem a jenom proto, aby nabádali Alianci, aby netříštěla hlasy. Jak je vidět, byl to hráč házený na zeď. Tak to je všechno, co jsem vám chtěl říct. Podíváme se na vaše dotazy. SMS-kami můžete volat. Teďka nemám tady žádný velký proslov dneska, takže můžete klidně volat, můžeme se popovídat o všem chcete. Aha, takže už někdo volá, tak. Dobré odpoledne, slyšíme se. Zdravím, pane Kapale, Zapletalova. Pane Kapale, jak jste mluvil o té Bobošíkové, já jsem se dneska musela strašně zasmát odpoledne, jak jsem přišla z práci. Před týdnem paní Bobošíková, jak má ten svůj pořad, ježíš, jak se to jmenuje? Já nevím, já to nesleduju. Aby bylo jasno na YouTubeku, tak před týdnem tam měla video, a jakože které strany jako skutečně chcou vystoupit z Evropské unie a které to jenom hrají, jo. A začala tam vykládat, jakože SPD to skutečně nechce, ona to nemá v programu a jediný, kdo to chce, je Volný blok. A já říkám, no to si dělá baba prdel. Tak se mi tam psala, a jako, že paní Bobušíková, kolik vám paní Wolfová slíbila, že začnete špinit SPD a začnete prosazovat Volný blok. No tak samozřejmě odpověď jsem nečekala, ta ani stejně nepřišla. No, ale dneska jsem přišla z práce, otevřu Novinky a vykoukl tam na mě ten článek. Bobošíková kandiduje za Volný blok. A já jsem myslela, že se začnu smát. Já říkám, a co jsem říkala před týdnem? Fakt, ta ženská je průhledná normálně jak sklo. Já už jsem to říkal dávno předtím, že paní Bobošíková vždycky se v někde přifaří, jen aby se dostala někam do nějaké té, to je oni známí už celá léta. No a dneska jsem se bavila s dcerou a ona se potkala se známým a ten, že jako chodí na toho Volného, na ty demonstrace a že bude volit Volného. A tak dcera je ode mě poučená, že? A tak ona mu říkala, ty, ale jako oni se nedostanou do sněmovny a ty hlasy propadnou a dostanou to Piráti a tady tito. Říká jako vol SPD, ne, Volný, on určitě se do sněmovny dostane. Oni prý mají na svých stránkách svůj průzkum a mají tam, pane Skapale, teď se zasmějete, 40% prý dostanou. paní Zapletová. Dobré, že? Samozřejmě, já mi to asi řeknu takhle. Když půjdete na schůzi SPD a uděláte si mezi těma přítomnýma na nějaký sjezd a mezi těma přítomnýma průzkum, tak tam bude 100% pro SPD. No však jasně, však já jsem to říkala, já jsem se začala tak strašně smát, já říkám, no to je fakt vtipné. Říkám, a jak to říkal Ježiši, a teď nevím, že věřím jenom tomu průzkumu, které si sám zaplatit, nebo jak jste to říkal? To říkal Winston Churchill, že věří jenom té statistice, kterou si sám sfalšoval. Ano, jo, sfalšoval, nezaplatil, ano, přesně. takže prostě taková, přestaň Ježiš ořvat, tak to fakt, to mě úplně normálně pobavilo, říkám, no to vám hnedka musím zavolat, se taky zasměje. 40% budou mít, jo, tak jo, a takže když už vás mám na telefonu, chci vás o něco poprosit, protože já jsem se tam hádala tam s těma dopisujícíma, jo, před tím týdnem u toho videa a oni, tak jo, tak jsem jim říkala, co jako Bobošíková zač, že prostě s tou Wolfovou, co udělali a ještě s tím chlapem, nevím, jak se jmenuje. Hanik. Jo, no. A že kde mám důkazy a takové, a tak jsem říkala, pane Kapole, nemohl byste o tom povykládat nebo udělat třeba nějaký pořád o tom, jak to paní Bobošíková s paní Wolfovou dokázali pěkně zválet? Ono to bylo
práce spíš pana Haniga a paní Bobošíkové a dokázat to můžeme tím, že se dá najít na internetu v těch letech, já už si nepamatuju, je to dlouho, kolik dostali procent, dostali ta suverenita tenkrát asi 4,75 a tam ten, a je tam i napsáno, kolik dostali příspěvek, 39 milionů. A nám to tady osobně říkal, když tady byl v rádiu, tak o přestávce nebo po tom vysílání nám to tady osobně říkal pan Petr Hanik, že byl ještě naštvaný, že tam paní Bobošíková přitáhla paní Wolfovou a že se museli dělit na 3 díly a že se mohli dělit s paní Bobošíkovou na 2 díly. No. Takže tohle to svědecky to můžu doložit a nejenom já, jsme tady 3, kteří jsme to od něj slyšeli. No, no. Takže to jsem chtěla, a když budete, to, když to takto řekl. Když tak klidně můžete je odkázat na to, že na internetu se to najde. No. Já jsem jim tam právě psala tomu člověku, říkám, tak v pondělí běžte na Svobodné rádio, v 7 hodin, tam bude mít pan Kapal na dopisy posluchačů z interakci. Říkám, zeptejte se na to, on vám to řekne. Takže říkám, musím vám zavolat. Třeba poslouchá ten člověk, já nevím. Třeba jo, nevím. No. Nevím, ale je tohle jako... je pravda. A od té doby se paní Wolfová i paní Bobošíková vehementně snažili někde se protlačit. Paní Wolfová... Bobošíková, z kolika byla už strana, ona každou chvilku někam vleze. Ano, jistě, protože se to zkouší, no. ona kandidovala za suverenitu, ona kandidovala za Zhůru Prahu, nebo já nevím, jak se to jmenovalo, asi za 5 nebo 6 stran. No. A kandidovala od prezidenta na senátorku, kandidovala dokonce na předsedkyni svazu bojovníků za svobodu, dřív se to jmenovalo protifašističtí, to už se dneska nesmí říkat. Dneska už to nesmí být protifašističtí bojovníci, dneska už jsou to bojovníci za svobodu, protože německý fašismus už je tady dneska tabu a ona kandidovala na předsedkyni a dokonce už si pozvala televizi, protože to je placená funkce a pěkně placená funkce, ta předsedkyně svazu bojovníků za svobodu, tak chtěla vyštvat toho současného vedoucího nebo předsedu. Dokonce už si na volební schůzi toho spolku pozvala Českou televizi, jak budou natáčet, až vyjde z volebního sálu jako nová předsedkyně. Aha. Jenomže ti lidé z toho spolku, co tam hlasovali, tak viděli, co je zač, taky zkrátka nezvolili. A mám svědeckou výpověď od lidí z té televize. Takže říkali, že vyšla ven, můžete odjet. Oni ty brbci to neprohlasovali. Joj, no ona prostě zkouší, no. Umí to paní, no, paní Bobo je šikulka. Ta jede všude, kde jsou penízky. Jedině, co jí vyšlo, bylo tehdy ze začátku Evropský parlament, kam se vyšplhala po zádech pana majitele televize Nový, pana Železného. No. Vzala si tam za asistenta, za pěkné peníze placený Evropskou unii, pana svého manžela, což je také dost neobvyklé, ale dneska už je to obvyklé při více europoslancích, že si tam berou rodinné příslušníky a ne jednoho. Tak to, aby ty penízky všechny zůstaly z té Evropské unie pohromadě, a netrvala to ani rok a půl a ona na pana Železného začala zvracet, co mohla, a doufala, že se tím udělá pěknou, aby jí zvolili i na druhé volbní období. Aha. Protože tenkrát na pana Železného vylezli všelijaké s obrazama, on se rozváděl a takové lety špíny, tak proti němu vystoupila. Já jsem si říkal, Ježíši Kriste, co to je za slepici? Ona se tam dostala jenom díky Železnému, že ji pustil do televize, tomu pořadu. A ona tam teď na něj zvrací, jak po třídenním flámu. A no to, bylo, jo, no. To bylo jediné, kam se dostala, protože pak už neměla nikde šanci. A nemá šanci. A dokonce dneska, když jsme se o tom bavili se Soňou Zikmundovou, tak říkala, to je pro Volný blok, paní Bobošíková, polibek smrti. No, teď na Novinkách to tam lidi píšou, že nosí smůlu všude. Ale prostě, joj, já nevím, prostě, nevím. Ne, víte, to jsou, vzpomeňte si před
eurovolbama, jak se to tež říkalo, kolik budou mít hlasů týhle, kolik tedy není no, tomu tak. Nikdy tomu tak není. Každopádně slyšel jste, ne? Volný blok bude mít 40%. No jistě, a vyhraje volby a Volný bude premiérem. A jako zákon si uzákoní, že se budou dávat ve sněmovně flákance. Tak, nějak, přesně tak. Tak jo, pane Kapala, děkuji vám a nashledanou. Nashledanou, mějte se. Tak, dobrý večer, SMSka. Chtěl bych upozornit posluchače Svobodného rádia na nový rozhovor paní doktorky Soni Pekové na YouTube. Trvá 30 minut, Milan. Ano, paní doktorka Peková poskytla po dlouhý době rozhovor, kde tam v podstatě řekla to, co říkala už tady před rokem, že ten virus vyleze z laboratoře, že to je laboratorní upravený. Původ toho viru je přirozený, ale koronaviru, ale je upravený. A jsou tam různý typy, aby ne mutace, ale typy, aby nezabírali ty různé vakcíny. A proto je taky vakcinování úplně na nic. To tam říkala paní Peková a má naprosto pravdu. Tak další telefonát. Dobré odpoledne. Dobrý odpoledne, zdař Bůh, pane Kapal. Tady je Čok tam z Rastenovy. A mám jenom jeden dotaz na vás. Po nějaký době jsem zabloudil na stránky Aliance národních sil a tam je článeček, že paní Vítová na vás podává trestní oznámení pro trestný čin pomluvy. Můžete k tomu něco říct? Já to nevím, ale velice rád se toho zúčastním, protože paní, všechno, co jsem říkal, je fakt. To jsou fakta. A navíc mám, a to už jsem tady říkal několikrát, veškerou korespondenci uloženou, takže to klidně můžu obhájit. Ale víte, já nejsem příznivec tohohle toho dávání trestních oznámení. Ona mě tady pomlouvala tak, ale lhala přitom, když to já říkám fakt up. Já u toho byl u založení. Rozumíte, u založení jsem byl, s těmi všemi lidmi se znám. A vím, jak se tam dostala, tak jenomže to je pod... No zkrátka je to ztráta času. A ty její řeči, prosím vás, vždyť ta paní si opravdu plete politiku s Šahrazádou a Tisíce jedné noci. Tak, jako mě celý ten spolek nepřipadá takovej divnej. Víte, on to měla dobrá myšlenka, když to zakládal Karel Janko a Zbyněk Štěpán. Karel Janko byl v té době a je pořád předsedou České strany národně socialistické a Zbyněk Štěpán je předsedou Národní prosperity. A oni věděli, že jako malé strany nemají šanci, tak chtěli udělat nějaké zastřešení a protože jsou to kamarádi, tak se na mě obrátili. Takže jsme to dávali opravdu společně dohromady. Já jsem nikde nefiguroval a nefiguroval bych, protože jsem nezávislý já nejsem v žádné straně a nebudu. Ale jako myšlenka mi to přišlo skvělé. Potom musel od toho odstoupit kvůli zdravotnímu stavu Karel Janko a tím pádem od toho odstoupil jeho kamarád Zbyněk Štěpán. No a Alianci uchvátila paní Vítová. A na to jsou doklady, prosím vás. A už se to úplně někam zvrhlo. Helejte se, já věřím vám, protože vy jste, pane Kapale, o nějaký, já nevím, kolik vám je přesně, ale asi o 2-3 roky starší než já, takže vím, že prostě jako nemáte potřebu někoho špinit, že v té naší generaci asi ta pravda je nějak zakořeněná, jo, tak... No já se tím netajím, mě už táhne na 73. rok. Tak 5 let mě bylo v lednu 68. No takže a já opravdu nemám zapotřebí vymýšlet si nějaké a zvracet a špinit na co. Přesně tak. Je to. Já říkám a ještě fakta. Jednu věc mám. Tak, ještě jednu otázku mám. Vykouk na mě na držko knížce, na mě vykouklo video z ČT24,
Teda ne, pardon. Od Raptora nebo od koho to bylo? Od KTV nebo od Raptora? Na hlavním nádraží, jak pan Babiš s panem Adamem Vojtěchem odvírají tečku tam, východ pro hrdiny s tečkou, tam to očkovací centrum. Já to neviděl. Překvapila mě jedna věc, překvapila mě ty davy lidí, co se tam na tu injekci hrnuli. Jo. To není možný tohle. Vidíte, já jsem dneska četl na Novinkách, že Česká republika nabízí k odprodeji nebo i k darování 2,5 milionu dávek Pfizeru. No, protože zřejmě tam nějaký statisty nalej na ty fronty. Asi, jo, nevím. Ale víte, kdo se chce nechat očkovat, nechť se nechá. Ať nechá to samý s těma hadrama na údě, kdo to nenosí, teď si to nosí. Jo? Ano. Jsou lidi rozumní, už nějaký to udavačství, už teďka víc jak měsíc už to nenosím. Chodím málo, jo, nakupovat. Většinou si udělám velký nákup a mám na 14 dní na 3 neděle pokoj. Ale jako v Lidlu dokonce pracovník ochranky mě pomáhal něco hledat, jo, sám teda na hůbek mě, ale neřekl mi půl slova u pokladny, neřekli mi půl slova v autobuse, jo, pohoda na autobuse. Vlastně asi tady na severu jsme rozumní, no. Asi. Mně se stalo kolikrát, že jsem taky jel něco nakoupit, anebo pro naftu, nebo něco takového, pro cigára, a zapomněl jsem si tu ten náhubek vzít, a k tam přijdu a říkám, tak nemám nic na hubě. No a oni se smáli, nic se nedělo, protože už je to šaškárna. Přesně tak. Uvidíme, co si vymyslejí na podzim. Jako no, zavřou nás doma. Zase, no mě ne, já vypadnu tady za barák a jsem v lese. Já taky. Tak, z okna teď koukám na panorama Jizerských hor od severu. Tak to my nekoukáme na panorama, já tady vidím takovej z oken, takovej hájek tady za náma je lesík, kam hlavně Soňa chodí na procházky a na houby. Já se tam bojím, protože kdykoliv tam jdu, tak jdím klíště. Jo? Na mě ty klíšťata jdou, jak seklí. Já měl klíště naposledy, to bylo, když jsem byl na táboře, mi bylo nějakých 12 let. No, já ho měl naposledy asi před třema nedělema, když jsem na zahradě sekal trávu. Jo. Tak se do mě zakouslo. Takže tím pádem ani klíšťovou encefalitidu si nenechám píšat. No já ji taky nemám, protože zkrátka já tím očkováním nevěřím, no. Jo, nechal jsem se očkovat, je to měsíc, proti tetanu. Už jsem byl 15 let bez očkování, tak jsem nechal ten tetanus. V lese mě s koněma se tam dělalo, jo, tak. Tetanus, ano. Já už to mám taky prošlý, ale už říkám, to už ten tetanus tady za posledních asi 50 let byl jeden jediný případ. Byl to 13-letý nebo 12-letý kluk, přežil to. A ten, bylo to úplně něco výjimečného, že se o tom psalo ve všech novinách a v televizích o tom hovořili. A jinak podle paní doktorky Alekový, ten tetanus v podstatě, to je šíleně ohromná schoda náhod, že musí být infikovaný do krve a jenom v určitým období a tak dále. To bych viděl. Jelikož jsem trošku nešika, tak u mě nějaký to hlubší zranění hrozí, tak ať mám klídek. A jistě. Tak jo. Díky. Takže děkuji za rozhovor, pane Kapale, zdravíčko a těším se na příčovi, snad nám je nezatrhnou. Snad nám je nezatrhnou. Mějte se hezky, naschledanou. Tak, ale teď mi to došlo. Někdo mi říká, že příčovy by měly být 21. srpna, ale 21. srpna je všední den. A já tady na 21. srpna mám domluvené hosty v rádiu, tak já se musím zeptat pana Petra Hampla, protože pokud by to nebylo v sobotu, no tak my v příšovech nebudeme. Tak další dotaz. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Velmi vám děkuji za vaši práci, také za středeční pořad,
s Ivanem Kratochvílem a dotaz. Dnes jsem četla, že ta Vítová na vás podala trestní oznámení za urážku nebo pomluvu. S otazníkem. Děkuji, Zuzana. Víte, paní Zuzano, ať si poslouží, dneska může dát trestní oznámení každý na každého. V tom trestním oznámení musíte uvést důvody a záleží jenom na tom policajtovi, jestli se mu do toho chce nebo nechce, anebo jestli to odloží. Takže ať si paní Vítová poslouží, ale nemůže to vyhrát, protože já říkám pravdu a mám to doložitelné. Tak máme další telefonát. Dobrý večer. Já vás zdravím, pane Vladimíre, u telefonu Leoš Budský. Já vím, tak, já vím. Tak za prvé, tak 21. srpna je opravdu sobota, opravdu. Asi musíte se podívat na rok, jestli máte správně. Ježiš, já jsem si to splet, já jsem si to splet s červencem. Jo, je opravdu sobota a druhá věc je taková, že já teda volám aj kvůli tomu, že teď budete mít za chvilku přestávku čtvrthodinovou, protože jak jsme byli společně tu sobotu v těch Mikulčicích, zda by tato přestávka, kde budete mít hudební blok, nebyla věnována všem těm postiženým a všem těm, co se už zúčastňují na pomoc právě té Jižní Moravy, že by jim to mohlo trošku aj pozvednout náladu a tak dál, jo, protože jak víme všichni, tak brigádníci tam, jsou tam zhromážení z celé republiky. Velice tam pomohli i policisté, požárníci nebo i hasiči. Jo. Viděli jsme tam i dobrovolní tyto, no ty jo. Takže by, jestli by to nebylo možné, že ten hudební blok, ta přestávka, že by bylo věnováno jako jim těm všem, kteří se podělili na obnovu tady těchto vesnic a tak dál. Já samozřejmě to můžeme udělat, ale já jsem se právě s lidmi bavil, že bych jim, když jsme tam byli, tak jsem se ptal, jestli by nechtěli zahrát písničku, oni říkali, my nemáme čas poslouchat ani rádio nebo televizi, natož internet. A ještě tam ani navíc neměli, nemají funkční Wi-Fi v té oblasti. Nicméně tu přestávku, ty písničky můžeme věnovat všem postiženým na Jižní Moravě tornádem a všem těm, kteří jim tam přijeli pomoct a poskytli finanční dary a všem lidem dobré vůle, hlavně těm chudákům. Tak jsem to právě myslel. A jinak opravdu musím potvrdit to, protože, jak říkala paní Sonička na začátku pořadu, my, když jsme se blížili vlastně té postižené oblasti, já jsem si připadal, jako kdyby jsme přijeli do rozbombardované Jugoslávie. Takže musím opravdu něco taky trošku jako začáslo, protože člověk by to neviděl v realitě, tak opravdu. Samozřejmě. O ničem jiným z toho internetu, než když to fakt vidí člověk v realitě. No. Je to tak, na těch fotkách a na těch videích to nevidíte v celku, není tam to panorama, vidíte ten úzký výřez. A je to, je stará známá pravda, že když přijdete někam, kde je to krásné a vidíte to, tak to v tom v televizní nebo filmovém záznamu není celé, takže ten prožitek je vždycky důležitější. A ano, bylo to otřesné a to jsme tam přijeli už v době, kdy ty většina těch trosek byla uklízených a ty domy se upravili. Pane Vladimíre, já bych chtěl teda ještě pozdravit teda tu rodinu, nebo ty dvě rodiny z těch Mikulčic a chci pozdravit Ivana Votavu a jeho manželku a vás teda jako všechny a všechny posluchače Svobodného rádia a všechny posluchače, kteří přispěli, tak jim taky děkuju, protože opravdu to byla velmi skvělá akce a velmi vydařená, která opravdu stala opravdu za pozornost a velice jako pomohla. Tak jo, pane Vladimíre, hezký večer vám všem a díky moc za telefonát a opatrujte se. Naschle. Tak vážení přátelé, a my teď dáme teda tu přestávku, věnujeme opravdu těm, jak říkal pan Budský, postiženým a nejenom postiženým, ale i těm brigádníkům. Ať už to poslouchají, nebo neposlouchají. Zveštět na 9 se budu těšit na slyšenou. Tak jsme tady zpátky a po přestávce a koukám, že nám to tady o přestávce vypadlo. Teď už to zase jede, takže doufám, že to bude fungovat normálně a já jdu dál, můžete volat a já jdu dál na SMSky. Dobrý den, pane kapale, mohl byste nám říct, co na vás
nejvíce zapůsobilo v té zničené vesnici na Jižní Moravě? Ptá se posluchač Martin. Co na mě zapůsobilo nejvíc? Oči. Já jsem se díval do očí těch lidí, kteří ob jeden dům, těm, co jsme pomáhali, tak těm lidem bourali jejich barák. A oni tam stáli a dívali se, jak ten stroj veliký s tou velikou zbíječkou takovou to rozbíjí. Hasiči to stříkali kvůli prachu a já jsem viděl ty jejich oči. A můžu vám říct, že co budu živ, tak na ty oči těch manželů, co jim bourali ten dům, nikdy nezapomenu. Musí to být něco příšerného a hrozné. A kdybych byl milionář, tak my jsme nevěděli o těch lidech, tak bych jim taky pomohl. Pro mě to bylo nejhorší vidět ty oči. A bylo to hrozné. Jdeme dál a trochu veselý. Dobrý večer, pane Kapale, dovolte mi poděkovat vám i kolektivu za akci na pomoc Moravě. Zdraví vás, Michal 62. Pane Michale, neděkujte nám. My jsme to jenom oznámili. Nejvíc práce s tím měla Soňa, která to všechno administrovala, která den co den vypisovala jména všech příspěvatelů, abych já je mohl přečíst. Ale hlavně náš velký dík, už to bylo tady řečeno, patří vám, našim posluchačům, kteří jste opravdu přispěli těmi penězi těm nešťastným lidem. A protože já jsem už při těch předešlých katastrofách živelných, ať už to bylo v 97. roce, nebo v roce 2002, tak jsem byl svědkem toho, jak fungují charitativní organizace. A dokonce v roce 2002 v těch Zálezlicích jsem se bavil s bývalým vedoucím členem té organizace ADRA a ten mi tam právě říkal, kolik peněz zůstane pro administrativu výplaty z těch sbírek pro ty pracovníky těch charitativních organizací. A proto jsme se okamžitě hned ze začátku se Soňou, když jsme se o tom domlouvali, tak okamžitě jsme se rozhodli, že vyhlásíme sbírku, ale nebudeme to dávat nikomu, dovezeme to tam. I když to byla, říkám, cesta tam a zpátky přes 700 kilometrů, stálo nám to za to. Takže dík patří především, pane Michale, těm z vám, kteří jste přispěli. Tak další dotaz. Dobrý večer, prý si na peníze pro pomoc Jižní Moravě brousí zuby exekutoři. Váš názor? Je to svinstvo, já jsem to četl taky. Přes 300 lidí postižených tornádem na Jižní Moravě zároveň bylo z jakýchkoliv důvodů v exekuci. Protože u nás máme nejvíc exekučních případů v Evropě, to zdaleka nejvíc, a řekl bych, že i nejvíc na světě z jednotlivých států. A navíc máme tak hnusné zákony, které v podstatě dovolují těm exekutorům totálně zničit lidi, tak já bych, a budu o tom hovořit s Tomiem Okamurou, já bych velice přivítal, kdyby se SPD podařilo prosadit zákon, který by změnil statut exekutorů na státní úředníky. Že by se tam vytvořily jednotlivé tabulky bez toho, aby byli exekutoři finančně závislí na vybraných částkách a na zničení lidí. Protože dokud se toto neudělá, tak je to hyenismus nejvyššího řádu. A já sám osobně jsem před lety, já nevím, je to asi 8 let, 7, hovořil s člověkem, který se dostal do exekuce kvůli synovi, který nezaplatil, malému nezletilému synovi, který nezaplatil v Praze lístek. Oni to nechali být do 18 let. On se s ním potom, s tím exekutorem dohadoval
a pak mu kvůli, já nevím, 500 pokuty a já nevím, kolik stál ten lístek, pár korun, tak mu to spočítali celkem asi na 80 000 korun. A já jsem říkal, to je takové svinstvo, takže opravdu budu se o tom bavit a budu držet palce SPD, která už navrhla, bohužel to neprošlo, zákon, změnu zákona o exekutorech, tak, aby to byli státní úředníci s tabulkovým platem bez možnosti přivydělávat si na úkor těch nešťastných lidí. A teď mi jedno, jestli jsou vlastní vinou nebo vinou nešťastných okolností, ale tak, jak jsou tady nastavený exekutorský zákony. Já jsem před časem si vyjel a našel jsem si na internetu, jak to je i v jiných zemích, a my tady u nás opravdu z celé Evropy máme nejhorší podmínky pro ty povinné, tedy pro ty dlužníky, a suverénně zlatý důl pro exekutory. A jsou to takový, ty exekutoři jsou lidé, kteří jdou bez skrupulí a bez jakéhokoliv citu, jdou přes mrtvoly. Takže například se domlouvají mezi sebou, že třeba exekutor tamhle od někud z Moravy si bere případ v Praze a naopak, jo, pak si to navzájem tam udělají, aniž by tam jeli, ale vyúčtujou těm lidem ty cesty, jakože jezdí na Moravu a zpátky, no totálně je chtějí vždycky zničit a obrat o všechno, totálně obrat o všechno. Je to svinstvo a vláda by měla lidem, kteří jsou postiženi tornádem, udělit generální pardon na exekuce. To znamená, aby se zarazily exekuce do té doby, než ti lidé, anebo to úplně zrušit. Protože ti lidé, já jsem se vám třeba dozvěděl jednu věc a dneska jsem to četl i na internetu. Oni ti ten státní příspěvek předávají lidi, kteří jsou z toho, z těch darů, nebo z toho, z těch darů, který přišli na ty různé charitativní organizace, tak oni tam chodí a vytipovávají si lidi, kterým pomohou. Takže tam přijdou a řeknou, do maximální částka, kterou dostanete, příklad tam těm lidem, co se pomáhali, tak byla 20 000 korun. Co si koupíte dneska za 20 000 korun? A věřím tomu, nebo obávám se toho, že více jak 1 000 000 000 korun, kterou lidi vybrali na ty postižené, tak by mě moc zajímalo, kolik z té částky více jak 1 000 000 000 se skutečně dostane těm potřebným a kolik z těch peněz zůstane za prsty různým těm charitativním organizacím a kolik z nich, z těch jejich administrativních pracovníků, se bude mít dobře. Takže na exekutory, kteří chtějí dokonce sebrat pomoc, kterou ti lidé dostanou, tak jim chtějí sebrat. Umíte si představit, že ten člověk dostane třeba 50 000 od státu, bude si muset samozřejmě vzít úvěr, protože za 50 000 rozbitý barák nepostavíte nebo ho neopravíte. A oni by jim těch 50 000 sebrali. To je hyenismus nejhrubšího zrna. Nejhrubšího zrna. Tak, teďka máme telefonát. Dobrý večer. Bohdan ze Slezska. Zdravím. Zdravím. Já jsem dovolen ho teďka, tak jsem moc nevolal. Ale to, já jsem říct všem posluchačům a rodině, že jsem na ně hrdý, že tak hodně přispěli na ty tornado. A že jsem na ně hodně pyšný, že jsem taky členem Svobodného rádia jako rodině, takže jsem spokojený. Takže můžu se s tím prsit v uvozovkách, ale jako je to fakt krásné, jako je to super. A děkuji vám za vaši práci, že jste tam, jak jste to perfektně jste to zorganizovali. A za druhé, teďka také na odlehčení, včera bylo finále mistrovství Evropy v fotbale a Karma dohnala ty naše, ty nejvíc klečející, jako jak se říká, reprezentanty Anglie, ty Černochy, bo všichni tři nedali co šli ty. A nejlepší gol byl, nedíval jsem se, bo jsem to celé bojkotoval skrz toho klečení. Akorát jsem mi říkal, no, aspoň se na finále, že ona nebudou, tak klečeli, ale nejlepší bylo, jak
ten rozhodčí, jestli jste si to už zaregistroval, čekal na balon před úvodním vykopem a přivezl to autíčko na dálkové obrání, které bylo v duhové barvě. Takže to byl úplně ganz, jako úplně ganz trapas, takže tak jsem to chtěl říct, na co říkáte. A zítra, vím, že pan Koller zítra opět bude, takže se těšíme. Zítra tady ano, bude pan Koller. Takže díky za vaši práci ještě jednou a všem posluchačům za perfektní příspěvek. A přesně tak, hlavně našim posluchačům, kteří přispěli. Jinak, co se týče toho fotbalu, tak já se na to nedívám už dlouho. Předtím jsem byl velký fotbalový fanda, znal jsem všechny výsledky, všechno tohleto, ale pak jsem měl možnost hovořit před drahnými lety s mistrem světa v hokeji Pavlem Richterem ze Sparty z Národního mužstva hokejového. Byl to mistr světa. A ten mi říkal, já už se na sport nedívám, protože to nemá smysl. Tam nehraje roli výkonnost, ale peníze, kšefty a politika. A od té doby se na to taky nedívám. Nicméně jsem si to dneska přečetl a celý to euro bylo šitý na míru, aby to vyhráli Angličani. Ano. Nemuseli cestovat. Dány porazili podvodem. Soudci jim nadržovali. Že jo? Takže já jsem fandil Itálii a říkám, neviděl jsem a nekoukám se na zápasy vůbec nic, já si to přečtu vždycky, ale byl jsem rád, že vyhrála Itálie, přál jsem jí to, protože přeci jenom v té italské skvadře Azuře bylo víc Italů, opravdu klasických všichni, Italů. Všichni tam kromě jednoho natural, kromě jednoho, ano. Georgina, tam byli, jak všichni byli normálně jako Italové, takže... No. Však je Francouzi našklí je před mistrovstvím, že jsou rasisti, že tam nemají žádného černocha. No zase na druhou stranu se viděl fotbalový tým Francie na fotkách někde a tam byli sami černoši. Sami černoši, takže říkám, takže to nemají jako nic s tím. Takže já jsem spokojen, že karma je dohnala. No to jak se říká, karma je zdarma a všechno je to, tak jsem byl tak jako... Ne jako že škodolibý, ale fakt jsem si tak říkal, jako tak je to klečení, jako oni klečí, protože oni byli kolonisti, že? Oni klečí Angličané, ale na naší reprezentaci tež před půl rokem tež spolili a dvakrát tam klečili v tom Skotsku. Teďka si to uvědomili po té kritice, tak se potom zpamatovali, ale jinak to, tak se proto mi nasrali a už jsem si říkal, že i kdyby dali finále mistrovství světa, tak se na ně budu dívat. Takže já, tak, jak říkám, já se už na to dlouho nedívám, jo, ale tak, jak jste říkal, karma je zdarma a karma Angličany nedopadla na Angličany. Já byl jsem velmi rád, že to vyhráli Italové. Tak děkuji za tak ještě jedno všechno a dobrou noc a těším se na zítra a jste skvělý. Dobrou noc, mějte se hezky, naschle. Tak já podívám, ano, o tom fotbalu. Já jsem si to dneska přečetl, ale hlavně jsem si přečetl potom články, které popisovaly, co se dělo po té prohře. A ti Angličani totálně začali ničit tam to okolí. Viděl jsem nějaký video, to vypadalo, jak když tam bouchne bomba, nebo spadne letadlo. To jsou taky všude papíry, flašky plastové a takovéhle věci. Viděl jsem, jak házejí do oken všelijaké předměty a řádí jak šílenci. A navíc jsem se dočetl, co rasistických příspěvků se vyhrnulo na těch anglických sociálních sítích proti těm třem, co nedali ty desítky a byly to shodou okolností černoši, že? Takže tam je vidět ten rasismus a já jsem přesvědčen o jedné věci. Takhle vyhrocený rasismus před takovými 15-20 lety tady nebyl. Nebyl tady vůbec rasismus. Ani nikomu z nás nevadilo, jestli tady jsme koukali na olympiádu a na 100 metrů tam bylo 8 černochů. Vůbec mi to nevadilo. Ale teď, co se tady udělala ta protibělošská hysterie, tak mi ten rasismus na ruby opravdu vadí. A dávám právě za vinu tomuto přístupu BLM a různým podobným blbostem, tak dávám za vinu to, že se ten rasismus všude po světě totálně rozjel. A já se obávám, že to je přesně podle plánu nového světového řádu, aby se obyvatelstvo rozdělilo, nenávidělo a začalo se mezi sebou mydlit.
aby sebou, mezi sebou začali mydlit nejenom různé národy, protože oni tam zbyli italské příslušníky, teda fanoušky, co tam byli, tak ale aby se mydlili i ty národy mezi sebou, tedy viděli s černými a rodiny s rodinami a staří s mladejma. Zkrátka, já jsem přesvědčen o tom, že nový světový řád tohle všechno v podstatě organizuje a poňouká ten svět k tomu, aby tady takhle ten bordel byl. Jinak se to nedá říct. Tak jdeme dál. Dobrý večer, vážený pane Vladimíre. Protože jako SMS se můj příspěvek nevejde, zkusil se vám ho poslat mailem. Díky za vysílání a akci Morava. Přispěli jsme i se sestrou. Srdečný pozdrav z Pardubic vám i paní Soně a Martinovi. Hlavně hodně zdraví přeje Jirka Konýř. A sakra, teď jsem to řekl blbě. Jirka z Pardubic. Takže díky, pane Jirko z Pardubic, za všechno. Mail jsem, dneska jsem se odpoledne díval na maily a potom už ne, takže jsem ho neviděl. Ale každopádně znova musím opakovat, že můj ohromný dík patří i vám, i ženě, nebo sestře, za to, že jste poslali příspěvek, protože to byl příspěvek pro opravdu dobrou věc. Opravdu dobrou věc. A my jsme zásadně, to byl taky tady jeden dotaz, proč jsme nepojmenovali nebo nejmenovali jméno těch obdarovaných. Víte, ono, na jedné straně jsem byl strašně rád, když jsem viděl, jak se tam všichni známí schrnuli k těm postiženým a pracují a pomáhají. U té rodiny, co jsme byli, tak tam pracovali všichni kamarádi. Oni mají takový spolek nezapsaný, soukromý spolek, říkají si gurmáni. Oni si sejdou si a vařejí si spolu takové specialitky a výjimečnosti a grillujou a všelijaký takovýhle pochoutky si tam dělají za dobrých časů. A všichni tíhleti gurmáni se sejeli a makali tam, včetně jednoho zedníka, kterému bylo už 70 let. A ten dělal pomalu, jak jsem koukal, ale dělal ty nejdůležitější odborné práce. A to je na tom krásné. Na druhou stranu jsme se dozvěděli, že si tam ti lidé postižení navzájem závidí nos mezi očima. Dozvěděl jsem se, že jak tam dostávali do tehdy tamního kulturáku ty zásoby jídla, pití a takovýhle věci, takže tam lidi nadávali jeden na druhého, že si vzal o jeden balík vody víc než ten druhý, i když tam má jenom o tři lidi víc než ten první. Jo? A z tohohle toho z důvodu, z té závisti, tak z toho důvodu jsme se rozhodli, že nebudeme zveřejňovat jména, že ani křestní jména, že nebudeme zveřejňovat fotografii tváří, abychom v té oblasti nezbudili určitě těmto rodinám zášť. Protože i tam ti lidé jsou postiženi všichni a přitom, jak říkám, se tam záviděli o jeden balík těch vod v těch plastech tomu druhému. Takže z tohohle toho důvodu. Tak další dotaz. Dobrý večer, pane Kapele. Děkuji vám za vaše vysílání a vaše báječné hosty. Mám dotaz. Možná, že mi něco uniklo. Pomáhala naše armáda v postižených obcích po tornádu, nebo to zůstalo jen na hasičích a dobrovolnících? Děkuji, Marta ze Severní Moravy. Pomáhala armáda. Dověděli jsme se, že armáda pomáhala i v Mikulčicích, ale já jsem ji neviděl. Pomáhala a hlavně tam teda můj obdiv patří těm hasičům, a to jak profesionálům, tak dobrovolníkům, protože makali všichni stejným dílem a makali tam už 14 dní a měli toho všichni plné zuby, ale armáda pomáhala taky. A navíc Soňa hovořila o tom, že jsme byli kontrolovaní policií, a to dvakrát, jak jsme přijížděli do Hrušek, že se projížděli těma hruškama,
to v obci Hrušky, tak tam nás zastavili. Byli velice příjemní, musím říct, protože když jsme řekli, že vezeme finanční pomoc, tak nás okamžitě pustili. A když jsme odjížděli zpátky, tak jsme museli jít jinou cestou, protože tam, co jsme přijeli, tak tam už bourali další dům a bylo to zatarasené. Tak jsme, a tam byli taky policajti a taky nás zastavili a když jsme řekli, že jsme tam byli s finančním darem, tak nám vysvětlili ještě cestu a taky byli velice příjemní. Ale říkal mi ten mladý postižený, který tam v té době, když přišlo to tornádo, tak byl pracovně někde tam, co dělá, v tom, kde to tornádo nebylo. A do té práce mu volala manželka, že se žene něco velikého na ty Mikulčice a že z toho má strach. A tak se poptával a najednou říkal, že začalo to v tom telefonu strašlivě řvát, hůkot strašlivě a vypadlo to. A konec. A telefon na manželku a na děti byl nedostupný. No takže skočil do auta a jel. A už tam byli před těmi Mikulčicemi policajti, a to bylo těsně potom, říkám, to tornádo, jak jsme se dozvěděli, trvalo minutu a půl a to nám ten pán říkal, ono to snad ani minutu a půl nebylo, ale tak minuta a čtvrt a tak se tam nepouštěli. A tenhle ten mladík, nebo mladík, mladý muž s těma malýma dětma mu ukazoval občanku, říkal, já tam mám rodinu a děti. Přestali mi telefon. Nevím, jestli žijí, já tam musím. Policaj byl nevoblobný. Neexistuje tam. Nevysvětlil mu to. No tak co udělal? Sedl do auta, odhodil ho, objel to po chodníku a přes ty trosky, které tam leželi na ty silnici, se dopracoval k tomu svýmu zborcenému domu a ty děti byly naštěstí živé a zdravé právě protože je děda zalehnul vlastním tělem v té vaně. A ještě jedna věc, ta paní, v tom, to bylo ve velkém baráku těch mladých, v tom menším, co byli ty rodiče, tak ta paní držela dveře, protože začaly se jakoby vylamovat při tom tajfunu. No ale ta síla byla taková, že jí to odhodilo, proto zalezla, jak říkala Soně, do té postele, pod postel, spadnul ten strop, spadnul trápný, zasypala jí to a potom jí museli vyhrabávat. Naštěstí ta postel to vydržela, takže nebyla zraněna jenom nějaký modřiny, ale vůbec si nemohli najít, takže volali a ona jí odpovídala, takže nejdřív jí museli spod těch trosek vyhrabat. Takže ty policajti se nechovali vždycky vstřícně, protože kdybych já byl na jeho místě a někdo by mi řekl, já tam mám děti a nevím, jestli žijou, nevím, jestli nepotřebují pomoc, jestli nejsou zavalený, nebo já nevím co, no tak bych tam toho člověka pustil. Každý táta má strach o děti. Ne, nechtěl pustit. A říkal právě, že je zvědavý, co se z toho bude dít. Tak jsem mu říkal, aby nám dali vědět, že bychom to potom tady řekli. Tak jdu na další dotaz. Zdravím, pane Kapal. U maminky jsem četl asi před 14 dny anketu časopisu Vlasta, kde 74% čtenářek odpovědělo kladně na dotaz, že jim pan Šlachta imponuje jako zralý muž a že je velmi pohledný. Mám strach, že ho ty ženy budou volit. Radek z Moravy. Pane Radku, já z toho mám taky strach. Já se pamatuju, když se objevil jako duch z mašiny, duch ze stroje, podle staro řeckých her divadelních Deus Ex Machina, Václav Klaus, tak ho nikdo neznal. A pamatuju se v tom 89. roce, že byl velmi populární Walter Komárek. A já jsem tehdy byl pozvaný na Vysokou školu ekonomickou do Prahy, kde měl mít Walter Komárek přednášku o tom, co bychom měli, co bychom neměli a tak dále. Bylo to někdy těsně po té generální stávce 10. prosince. A najednou se tam objevil nějaký si knírkatý člověk s takovým podivným hlasem, a říkal, já jsem inženýr Klaus a já jsem tady místo pana Waltra Komárka, který teď má momentálně jednání na Hradě.
Já vím, že ho nemůžu nahradit, ale budete se muset se mnou spokojit. A polovina té přeplněné auly odešla. Včetně mě. Já jsem tam také přišel na pana profesora Komárka a na tohohle toho neznámého člověka jsem zvědav nebyl. A podívejte se, on potom šel, se propracoval, byl ambiciózní, propracoval se a když kandidoval do parlamentu, ne na prezidenta, ještě to do parlamentu, tak ho volili především starší dámy. Já si to pamatuju, tehdy to bylo. A když jsem se bavil s mojí matkou, která ho volila, já jsem říkal, mami, prosím tebe, čím tě oslovil ten Klaus? No když on je tak pěknej, no tak jsem mu dala hlas. A to též potom říkala o Stanislavu Grossovi. Vždyť on je tak mladý a tak pěkný chlapec to je. No tak proč bych ho nevolila? Přece nebudu volit někoho vošklivýho, když tady je takovej klučina pěkný. Takže přesně to, pane Radku, co teďka slyšíte u šlachty, tak se dělo už v minulosti. A bohužel těm dámám vůbec je jedno, jim to je úplně putna, že to je čistě policejní strana, že to je strana, která vůbec není vlastenecká, že to je v podstatě strana, která má za úkol se dostat do parlamentu, aby si Babiš s pomocí té šlachtové přísahy zajistil 101 a nemusel se spojovat s tím extrémistou Okamurou, který by ho nutil, aby přijímal zákony, které by byly pro lidi. A proto tam ten šlachta je. A já se obávám, jako se neobávám toho, že se dostane do parlamentu Volný, ten v žádném případě. Nedostane se tam ani Trikolora, to také ne. Ale obávám se právě kvůli tomu, že on ten šlachta je takový pěkný, že ty babky ho zvolí a že těch 5% on získá. Toho mám strach. Tak vemu telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane kapele. Pepa je to starý, pozdravím. Taky zdravím posluchače Svobodného rádia. Přeji hezký letní večer všem a smekám klobouk jako před Svobodným rádiem za tuhle tu krásnou iniciativu Tornádo. Jak volal poslednice pán hned, úplně mi mluvil z duše. Děkuju všem, kteří prostě takhle ukázali solidární srdíčko a to čeství, že prostě v nás pořád je. A k tomu šlachtovi a k těmhle těm všem věcem, nevšiml jste si, pane Kapal, během, už možná, už to bude možná měsíc, co najednou přibylo strašně moc hejtrů jako po celém internetě. Jak asi dostali ty dotace od Jourový. Teď jim to asi došlo teprve. Asi jim došly ty peníze, tak začali. Ano, vidím. Ano. Všim jste si toho. To je snad 30% nárůst těchto lidí. A všim jste si, Pepo, že ve všech diskuzích ty troly dávají vždycky ze začátku. Jo. Ze začátku vždycky, když se tam píše o nějaké pozitivní věci pro nás, pro lidi, tak ze začátku jsou sami tyhle ty, co na to nadávají, co podporují Jourovou. Oni jsou sprostí a ano. Oni nedokážou jinak odpovědět, než nadávkou. Anebo, ne, ale tam se jedná i o taktiku. Všechny tyhle hejtry, oni dávají nahoru ty diskuze, protože počítají s tím, že ty lidi, kteří mají opačný názor, jsou až dole v těch diskuzích, až spousta lidí si tam nedojde tam až dolů a čte jenom tyhle ty negativa, ty nebo tyhle ty hejtry, tyhle ty troly. To je taky taktika. Podívejte se, tam jsou taky časy, kdy to tam bylo dáváno a nebo jak dlouho to tam je. A já tam čtu 5 hodin, 4 hodin, ale pak jsem sjel úplně dolů, tam bylo několik stránek a tam byly úplně opačný normální názory normálních lidí. Ale kdo se tam k ním propracuje? A to je zase taktika, aby ze začátku všech diskuzí byly tyhle ty hejtři, tyhle ty trolové, tyhle ty hajzlové a aby těm lidem vymejvali mozky
kteří, už mají. Kteří se tam nedostanou až dolů, ale i ti, kteří ještě jako se brání. Je to zase jenom svinská taktika. Ale máte no, pravdu, to, došly jim peníze, no. Došly jim peníze a je to opravdu šílený, protože... Takhle, ne, došly jim... Já byl nejvíce cenzurován v roce 2016. No. V roce 2016, v tom roce jsem měl snad 27 blokování, nebo jako 27 jo, nějakých prohřešků a byl jsem i... Tenkrát nedávali ty 30-denní, jo, tenkrát dávali 7 a 6 dní a takhle, jo, když to začínalo. No a pak jsem měl od toho roku 18, 17 jsem měl celkem klid, jako, jo, a do dneska mě tak nějak, jako, už jsem asi na těch dávno, na těch seznamech, ale tady jde o to, že opravdu teď přibylo strašně agresivních těchto těch hejtrů, kteří prostě veškerý diskuze prostě se snaží nějakým způsobem rozbít a cenzurujou veškerý jakoby obsah, který není podle jejich... Podle paní Jourové, ano. Ano, jo, no, takže my jsme řekli, došli jim peníze. Lepší termín by byl, přišli jim peníze. No, jo, teďka jim přišli peníze a tak teda za ty peníze musí odvádět výkon. Jo, je to všechno jedna banda, i ten Šlachta. Jo, podívejte se, co to tam je za bandu. Já teda na televizi nekoukám už od roku 2011. Takže vždycky se to dalo tak nějakým způsobem, když se něco událo, tak se to zobrazilo na internetu, tak jsem se na to třeba občas podíval, nebo to. Jenže teď už to je toho těch informací ze všech stran tolik. A tím, že vlastně na to nekoukám, tak už ani nevím, co se tam děje. A jestli má teda ten Šlachta prostor v té televizi, jakože takhle vyskočil těma procentama, nebo já to jako nechápu, že z ničeho nic najednou má tolik procent. Podle jestli se pamatujete, Pepo, tak kdysi dávno, to už asi nebudete pamatovat, se tady objevila Unie svobody. Byl tam Ruml, byl tam Pilip a tyhle zrádci. A okamžitě, v období sarajevského atentátu na Klauze, a v okamžitě tam vyskočily preference během měsíce na 11, 12, potom dokonce 17-18%, a Unie svobody už si myslela, že bude vládní stranou. Pak přišly volby a Unie svobody měla umrněných 7,4%. Jo? To znamená, že ty výzkumné agentury to dělají tak, aby oblbovali lidi, aby si lidi řekli, no honě, oni mají hodně, tak já jim to hodím taky. Jo? Nebo tyhle mají málo, ty by se tam nemuseli dostat, tak já jim to nehodím. No, ale všechny jsou zmanipulované, nevěřit. Ano, přesně. Ale tady jde o to, jak si to vůbec můžou dovolit, jakoby televize, protože oni už vědějí, že dopředu, to je jak v USA, oni už vědějí dopředu, že vyhrajou. A tady už se jenom určuje, kdo teda vyhraje. Jo? Oni si to tak falšujou, prostě, jo, že opravdu ty volby já k tomu taky proč by si to, Pepo, proč by si to televize nedovolila, když je beztrestná? Nesmí tam jít, ona nemusí zveřejňovat smlouvy, zákon 106 mluví jasně, televize a rozhlas přesně mají výjimku. Tak. Volit SPD a normálně to překopat od začátku přesně, na tu přímou demokracii přesně, a hlavně, tak. Aby byla ta odvolatelnost a trestní hmotná odpovědnost politiků. A hlavně obsadit veřejnoprávní média slušnými a objektivními novináři, lidmi slušnými a nikoli v této zaplacené zrádcovské chátře. Určitě. A nesmí se prodávat televize do nějakých cizích rukou. Přesně nebo, tak. Jo, nesmí mít prostě nějaký právo tam mluvit cizinec. Jo, ale co pak to může tam mluvit, ale do vedení, aby nebyli. Ale v odpovědných funkcích. Ano, jo, ano, tam je. Rada a ředitele ano. A tohle to všechno musí být z českých lidí. Jenomže z českých a nejlépe vlasteneckých. Jo, kdyby to tak ten... Je to tak, ale... To bude ještě velmi těžká práce. Ano, ale to víme právě už od toho roku 2016, co se tady snažíme lidem otvírat oči a víme, že to je běh na dlouhou trať. Ale my jsme vlastenci a my se nikdy nevzdáme. Přesně budeme tak, bojovat, dokud budeme dýchat.
Tak jo, díky Pepo. Zdravím taky všechny a mějte se moc hezky a skvělý tornádo. Naschle, skvělý díky. Lidi a děkuju, naschledanou. Tak jinak doplním Pepu, termín tornádo, aby to tam psali lidi, vymyslela Soňa Zikmundová. Jo, protože jsme tady přemýšleli, jak to odvděčit a Soňa říká, napíš, ať tam píšou lidi tornádo, takže tam je největší zásluha na tu administraci a na všechno tohleto u Soni. Další dotaz. Dobrý den, Vlasta Kladeňák. Dotaz. Dostanou postižený tornádem od pojišťovnem při běžném pojištění domku alespoň něco? Nebo se to na ně nevztahuje? Hezký večer. Pane Vlasto Skladenská, já jsem četl někde vyjádření nějaké pojišťovny, jedné z těch přehršle pojišťoven, že pokud tam v té pojistné smlouvě nemají uvedené tornádo, tak se to nebude vztahovat, i když tam mají živelné pohromy. Je to zase chytristika těch pojišťoven a tak já jsem přesvědčen o tom, že ty lidé s tím budou s tím pojištěním mít velký problémy. Ale nevím, jestli to je jedna pojišťovna, nebo jestli to vůbec nebude platit. Vím o tom, že budou hledat a mají tam na to specialisty, kteří hledají na těch smlouvách sebemenší vši, aby nemuseli platit. To je celkem jasné. Čím méně budou platit, tím jim zbyde pro ně. Takže jsem zvědav a budeme se ptát, jestli se dostaneme k nějakým lidem, kteří byli pojištěni, a tak se budeme ptát, jestli jim pojišťovny dali jakkoliv. Tak. Další dotaz, nebo SMSka. Pane Kapale, zdravím a připojuji se k velkým díkům za předání finančních prostředků potřebné rodině. K dalšímu. Vím, že Tomio Okamura o zestátnění exekutorů mluvil v poslanecké sněmovně několikrát. Už to navrhovali i do programu. Bohužel do programu schůze. Bohužel bezvýsledně. Zůstali v tom osamoceně. Díky moc i paní Soně, píše Marie. Ano, představte si, že pro návrh zařazení do programu schůze sněmovny novela zákona o exekutorech podpořilo pouze 19 poslanců SPD. Nikdo z dalších stran tento návrh nepodpořil. Takže paní Marie má pravdu. Teď je mu telefon. Dobrý večer. No, dobrý večer, to je pan Kapal. Ano. Halo. No, můžete mluvit. No, dobře, já jsem tady ze stavě rádio. No, to musíte, protože tam je zpoždění, musíte si ho vypnout. No, už jsem to vypnul. Předcházející volající volal nějaký Pepa ze severu. Skvělé tornádo. Jak to mám rozumět? Skvělé to má. Skvělé to tornádo. Vy jste neposlouchal asi pozorně. My jsme tu akci vyhlašovali veřejnou sbírku pod heslem tornádo. No ale skvělé tornádo. Ano, ta akce Svobodného rádia byla skvělá. To znamená, že on řekl, bylo skvělé tornádo. Akce Svobodného rádia tornádo byla skvělá. Takhle to myslel. A který vysvětlete, který tornádo je skvělý, který ničí? Vy chápete mluvené slovo, prosím pěkně? Teď vám říkám, že my jsme celou akci, sbírku na postižené tornádem, nazvali akcí Tornádo. A Pepa ze severu hovořil, že ta akce Svobodného rádia s názvem Tornádo byla skvělá. Skvělé tornádo, no dobře. Ano. Teď tady čtu na těch vašich stránkách, jakým způsobem mám přispět. Tady akorát, když se tam, bude nějaký účet zvláštní, ale to tady nevidím. Prosím vás, tahle ta akce na pomoc skončila, takže s tím nestrapte. To už skončilo, jo? Jasně, už jsme tam, a jestli jste poslouchal, tak jsme tam v sobotu dovezli peníze přímo postiženým rodinám. Dobře, tak to už prostě je mimo. To už je mimo, ano, a já jsem to tady říkal. Tak jo, díky, naschle. Tak, ještě máme nějaký čas, tak já jdu na další otáz. Aha, píše Jirka z Pardubic o tom, tak to už jsem doma, pane Jirko. Pana Jirku totiž cenzuruje Seznam, protože tam dává dotazy a připomínky
a jakmile tam píše něco, co se jim nelíbí, tak ho tvrdě cenzurujou. Takže, aha, tak to jsem četl, ano. Tak další SMS-ka. Dobrý večer, pane Kapale, mám jednu výtku a jednu pochvalu. Moc se mi nelíbí ty útoky na Bobo a Flákance. A če volit nebudu, mají u mě plus, že jsou dalším zdrojem informací, které mainstream tají nebo zastírá. Bobo a spol. Rozšiřují druh informovaných lidí o kdoví covid hysterii, šlachtových věcí veřejných a jiných kauzách a to je prostě dobře. Alternativa by proti sobě neměla tak tvrdě vystupovat. A teď pochvala, velice vám děkuji za seriál Američtí prezidenty. Vaše iniciativa je obdivuhodná, stejně jako kvalita referátů. Každý týden se těším na další díl. Skutečně vám srdečně děkuji, Michal Střevíče. Pane Michale, oni, ty útoky nejsou útoky, to jsou fakta. A uvědomte si jednu věc. Každý hlas, který propadne a Volný blok propadne, na to dám krk, tak posílí Piráty, posílí ANO. Protože i když už to nebude tak enormní posílení, jako to bylo za starého Deontovy metody, i tak se ty propadlé hlasy budou přičítat těm nejsilnějším stranám nejvíc. I když ne v takovém poměru. A já jsem přesvědčen o tom, že všechny tyto iniciativy jdou po jedné věci. Aspoň o 1,5%, aby získali napojení na státní cecík, jak já tomu říkám. V roce 2017 tyto takzvané vlastenecké strany získaly celkem 7% hlasů. 7% všech hlasů, které byly platné. Ty byly samozřejmě rozděleny tak, že z toho tehdy nejvíc profitovalo ANO. A já se obávám, že tyto hlasy propadnou i tentokrát. A já nechci, aby tady vládli Piráti a spolu a tyhle ty. Nechci. No tak přece nebudu chválit lidi, kteří občas něco řeknou opravdu dobrého, ale kteří v podstatě zabíjejí naši vlast, pane Michale. Protože jestliže opravdu, a ještě mám jedinou naději, že se nespojí ANO s Piráty. Možná, že ta animozita tam je jenom hraná, to nevím, ale pokud by se spojilo Babiš s Bartošem, tak nás chraň svatý Václav a Pán Bůh. A právě proto já tvrdím už 6 let, že tříštění opozičních vlasteneckých hlasů je největší kravina, kterou můžeme dělat. A dělá se to všude a dělá se to pořád. Jediná světlá výjimka byla jedinkrát v minulých volbách v Německu, kde Pegida uznala, že to je tříštění hlasů a nešla do voleb. Jo. Takže asi tak. Tak, já se teď podívám, ještě tady je jedna SMS-ka, ještě přečtu. Dobrý den, pane Kapale, příliš často se neozývám, jako jistě převážná většina vašich posluchačů, ale máte moji podporu a moc vám za vaši činnost děkuju. Zev Pešek ze Šumavy. Já zase děkuju, že nás posloucháte, pane Pešku. Proto to děláme. Kdyby nebylo vás, posluchačů, no, tak bychom si tady mohli povídat mezi 4 stěnama, mělo by to stejný význam. Takže díky, že nás posloucháte. Tak, vážení přátelé, to je všechno, co jsem vám dneska chtěl říct. Budu se pomalu loučit a upozorňuji, že zítra od 17 hodin bude další pokračování Jiřího Šifrina, Bůh synergie. Teďka zrovna jsme, nebo jsem, u tom, že čtu kdo co byl, ty papaláši bolševičtí. No a od 19 hodin tady bude zase skvělý Martin Koller. To je ode mě všechno. Já se s vámi loučím a přeji dobrou noc.